Takže já tě zdravím u prvního videa, kdy došlo k takovému hecu, že zkusíme natáčet nějaký videa z naší garáže. Jak můžete vidět za mnou můj drifťák, Fesojův drifťák, kluci vlastně, co jsme tady na garáži. Jsou tady nějaký projekty rozestavěný, nedokončený, uvidíme, jak to vůbec bude pokračovat dál. Ale řekl jsem si, že se s váma o to podělím. Že bychom měli něco točit. S klukama jsme se zkoušeli hecovat, když na to nedošlo, tak jsem se dneska dal. A i když vlastně progres je teďka hlavně tady na tom, kdy vlastně připravuju nákladák na sezónu, který mě vlastně živí, plus mám ještě bagřík, takže prostě se hrabu v zemi, aby bylo tady na to. Je to dost náročný to uživit. Každý si může myslet, že je to sranda, ale není. Když půjdeme od počátku, od pořízení, postavení, udržení a samotné závody, tak to sranda vůbec není. Každopádně bych vám tady ukázal naší garáž. Tak tady máme E28 projekt, který vlastně zatím stojí a je tady něco divného. Ale prej by to mělo někdy fungovat. Uvidíme. Zatím to slouží teďka jako odkládací místo, protože se s tím teď dlouho nehlo. Uvidíme, zeptáme se majitele, jestli se tady vůbec ukáže, jak se bude pokračovat, jestli se bude pokračovat a jestli tady ta bestie tam teda půjde, bude se to hýbat. Jako říct, uvidíme, zeptáme se, snad bude mi to štěstí, že ho tady vůbec někdy chytnem. Tak jsem zvědavej. Už to tady levituje dlouho takhle, tak se uvidí. No, tady máme Fesiho. Který zdárně teda jako se hýbe jako jediný z nás. Myslím to tím stylem, že to auto prostě furt jezdí, nic to nechce relativně. Jsem tam výměna chladiče a nějaký drobný úpravy, ale nic jako hroznýho. No. Klasická 2,5, které stačí vlastně jenom dolit benzín, nabít baterii, olej. Nevím, jestli tom ještě vůbec kontroloval, podle mě jezdí na jeden olej už 2 roky, ale toho se taky můžeme někdy zeptat, jestli se tady ukáže. Každopádně jezdíme tady kousek Polsko od Muchov a tam se jezdí takové tréninky v slušným place. Myslím to tím, že asfalt a plac je krásný a ty depa, když si tam chcete postavit, tak to stojí trošku za prd, protože Poláci to mají trošku v říti, ale jako poježdění super. A 28. by tam mělo být první letošní nějaké ježdění a ten už se tam samozřejmě chystá, protože říkám, dolije, nabije baterii a jede. Tady máme kamna, které tady učí. To jsou ty tuningy. Jo, když potřebuješ teplo, musíš si poradit. Každopádně.
máme tady toho mojeho bojovníka, který je momentálně v takovémhle stavu, což znamená, že začal jsem, rozkuchal jsem celý zadek, vyndal jsem palivovku, samozřejmě zase tam zpátky půjde, ještě nevím teda, jestli půjde do interiéru, nebo jestli půjde zpátky, udělá se tady jakože klec dolů na nádrž, ale to je ještě všechno v jednání, uvidíme, vůbec nevím, jak to půjde letos. Letos to vypadá, že se v tom budu jenom šťourat a dávat ten chladič dozadu, protože už minulý rok s tím byl problém. Nemohl se to uchladit, nevím, je pravda, že třeba vodní pumpa se tam nedělala ještě. Chce to jít zase trošku dál, se zase mohli prostě posunout, protože samozřejmě je to cesta, když si zase ulevíš na těch závodech a nebudeš řešit to chlazení a budeš řešit těch dalších x věcí. No a to je můj kancel. To je můj kanclík, kde vlastně jsem to minulý rok trošku upgradel. Jezdil jsem doposavad bez rámu, nebo do půlky minulé sezony se jezdilo bez rámu. Rám jsem si dělal sám, nebo samozřejmě se sehnal na ohýbanej, na míru. Bylo tam jenom pár věcí, co se muselo upravit. Já jsem se ho tam vložil a kámoš přišel a celý to zavařil tak, jak má, jak se sluší a patří. Protože mým svárům, než bych nevěřil, ale když už to tam chceš své pomocí dávat, tak jsem chtěl prostě, ať je to správně zavařený, tak jak má. Takže jsem šel na jistotu tady s tím. Každopádně bych chtěl poděkovat Sankovi, který mi nejvíc pomohl vlastně se zorientovat. Když mi přišel ten rám, tak to přišlo vlastně v jedné krabici, celý rozkouskovaný. A jediný, co jsem poznal, tak bylo tady to účko, kam patří, a zbytek fakt jsem v tom měl jako amatér, galimatiáš. Takže Sanka mi přes videohovor všechny trubky jako prostě rozpoznal. Je to borec, protože hned se podíval, hned jsem mu nějakou trubku ukázal a jo, ta patří tam. Takže Sanka, veliké díky. Každopádně, co se chystá s autem? Já jezdím stále na DET 3. Kdy už je tam teda druhý motor, ale jezdím na té DET 3 v třetí, čtvrtý rok. A jako já si nemůžu stěžovat. Jsme s klukama z EQ Garage. Na tu DET 3 naladili 421 koní, což prostě je úplně jako krásný výsledek na takový setup. Takže se pořídila se jednotka už minulý rok. Chtěl jsem stavět motor, tady je. To je ten motor, co byl vlastně v autě minulou sezonu. A ten jsem musel v průběhu sezony vyhodit, vyměnit, protože už toho měl dost a na jednom pístu mi prdl kruh, bylo vymalované. Takže se to rychle se to přehazovalo, aby jsme ještě stihli nějak konec sezony. A musím říct, že další motor z kopřiv fungoval 3 roky. Motor z kopřiv od Lukeho z Výškova a zase funguje. Samozřejmě chtěl bych ho stavět tady tím stylem, že jsem domluvený s Marou Kolínkem, měl by se vrtat. Každopádně chtěl bych větší obsah na tom, takže to už potom bude o domluvě s Lukem a s Marou Kolínkem a s klukama ze EQ Garage, protože Erik ví, kde jsem měl být posunutý s jiným motorem, ale došlo na nějaký fuck upy z jeho strany, za který se jako nezlobím, chápu, ale slíbil mi, že mi poradí, zase jako vždycky, ale tady to mám potvrzený. No a tady v ledničce si chladím, ne, samozřejmě vypla. Máme tady klasika, máme tady nějaký věci, vlastně základní nachystaný. Bude se káblovat, bude se dělat nový motorový svazek kompletně s elektrikou, samozřejmě s elektrikou,
s jednotkou, jsem chtěl říct. Nevím, jestli to půjde na tady ten motor, nebo jestli už to půjde na ten postavený. Každopádně jsou stejný, takže asi to neřeší nic. Jde o to, že musíme řešit finance. No. Jako je to náročný. A kdo ví, tak ví, že to prostě není úplně nejlevnější. I když se snažíš jezdit ty levnější komponenty, tak to prostě všechno okolo stojí randál peněz. No. Takže bude se káblovat, bude se dávat nová jednotka. Bude se potom znovu ladit. A uvidíme, co nám z toho vypadne. No. Každopádně už je to, hlavně se to dělá kvůli té sahaře, kvůli tomu vedení prostě chladiče dozadu, sahary a různé věci. Ať už ta stará elektrika, protože to, co je schovaný pod tou palubovkou, ty originální káble ještě, tak to je pavučina jak blázen. Tam je randál káblů ještě originálních a už to tam nechci a už to chci mít pěkně načisto, proto ani na té palubovce nemám žádný vypínače, ani tam nebudou, chci to tady všechno mít po ruce. Tam by měl být dashboard v kapličce, ale ještě uvidíme jaký, no. Jako mám v hlavě něco jsem si našel, ale každopádně EcoMaster dashboard to nebude, protože za ty peníze si pořídím do toho fakt úplně něco jiného, už jenom třeba zaplacení závodů nebo koupení gum na ježdění, je toho spousta. No takže uvidíme, kam se s tím posunem, sám nevím, hlavně kdy, to nevím, prostě letos chci to jenom nějakým stylem dát dokupy. Doufám, že na to bude čas, protože se musím věnovat i práci. A ten čas jako já si umím najít, ne že ne. Já tady jako dokážu trávit večery, ale tady nechci trávit fakt jako ten čas toho tolik, protože je to žrout času, žrout peněz. Sice to dává ten rohlík. Každopádně budeme na tom pracovat. A jde spíš o ten vývoj. Já to budu všechno konzultovat s klukama, takže jde mi o funkčnost, takže chci, aby to nějak hrálo, aby to dávalo smysl. Budu se radit a tím chci říct, že budu otravovat hlavně Kolajze, Erika s Radimem Zeku, Lukeho a prostě všechny, kdo mi s tím poradí. Vždycky jsem to tak stavil a dělal, že jsem se poradil. Samozřejmě jsou nějaké věci, které jako si vyřeším sám, ale spousta toho je, kdy vlastně já si nechám radši říct, co a jak, než abych to dělal fakt jako na 3krát a sral se s tím zbytečně. No, co tady máme dál? Máme tady mého dělníka, kdy vlastně samozřejmě připravuju na sezonu, hlavně na technickou. Je to spousta, co tam udělat správně, tak aby to prošlo technickou. Je to dost, ta kabina rezavá. Budeme muset na tom trošku zamakat. Tady už se nějaký progres děje, tady to bylo celý olezlý. Tady patří vlastně i ta nástavba, tady je rezerva, tady patří ta bedna, tady ta. Takže všechno se to musí najebat zpátky. Mám objednaný nějaký věci. A co k tomu dál říct? Tady to asi není tak zajímavý, tím bych vás tak nezatěžoval. Jenom, že to tady stojí, smrdí na garáži teďka. Mám ještě konťasí, které potřebuju taky povařit. Jeden už tady byl, ten už mám hotový. Musím tady natáhnout ještě další, dali dokupy, ať to zase další sezonu přežije. Prostě ať dokážeme uživit i tohle, protože tady nás čeká teďka spousta práce, kterým se už nevyhnu. Proto jsem to vlastně dal do tohohle stavu, aby to na jaře nemohlo vyjet, protože by mě to samozřejmě nutilo, že by přišlo první ježdění a já bych do toho zase sedl při starým, tak jak to je. A hecnout se přes sezonu to dělat je těžký. Takže prostě to musí jít pod kudlu, musí se to udělat kompletně. Mohl by být
progres tady vlastně ve finále tady na stavbě toho chladiče dozadu. Práce bude dost. Snad budeme mít co točit. Uvidíme, jak to dopadne. Já doufám, že to půjde jenom k lepšímu. Bude to něco stát. Neříkám, že to bude rychlovka, ale snad se ještě letos sklouznem. To všechno závisí jenom na tom, jak na to bude čas, jak vlastně se nám bude dařit v práci, protože těch projektů je víc, ne jenom drifťák, ten vám možná, ale ten vám ukážu taky, co se postavilo nebo spíš předělalo, takže dostane se na tebe řada 100%, takže uvidíme, sponzoři žádní nejsou. Jo, mám tady vlastně, to bych kecal, Mira Soják, klempíř z Výškova, lepšího klempíře neznám. Je to člověk, který mi dokázal tady z toho auta, nebo respektive z toho banánu udělat zase auto. Mám vystužený kompletně oba dva prahy, udělaný nový, je tam ještě předepnutá trubka vevnitř, kterou mi tam operoval. Za tady ty věci, kdy vlastně to bylo zadík, tak si ho strašně vážím a jenom doporučuji ho navštívit, když máte nějaký problém s karosařinou, tak je to Bůh. Dokáže fakt jako toho spousty. Tady vám mrsknu jeho Instagram, můžete se mrknout na jeho stránky přímo, jako kdy má vlastně pracovní stránky instagramové. A neváhejte ho kontaktovat. Jediný sponzor, druhý. Musím přiznat, byli dva místní, kteří mi darovali gumy. Za to veliké díky. Pepánek mi daroval tyhle nádherný Toya dopředu. Jsou to Proxesy R88R. Jsou to lepidla na ten předek a jde to nesmírně poznat. Já jsem vždycky jezdil obyčejný gumy, i vzadu, i vepředu. Ale letos se to celé změnilo skrz jeden závod na Babě, kde vlastně jsem se registroval v kategorii Pro a v Pročku už to bylo potřeba, takže já jsem ve finále tam jel, naštěstí tyhle už jsem měl, to byla halus, to jsem stihl nebo nestihl, ale jde o to, že mi je dal v pravý moment ty gumy. No ale co se týče zadku, tak jsem jezdil vlastně normální gumy. Ty vlastně jsem měl s sebou jako klasický gumy, jak je ty. Potom jsem začal kupovat Číny nový, protože díl vydrželi. Nějaký ten grip taky měli větší. Ale jak jsem zjistil, že jsem v Pročku a jsou tam takový auta, jaký jsou a na čem jezdijou, tak jsem vlastně na místě řešil semisliky. Takže poprvé jsem kupoval semisliky. A můžu říct, že ten posun toho auta na těch semislikách, jako z mého laického pohledu, je nehorázný. Fakt to auto se stalo 3x tolik zběsilejší a ta sranda v tom na takovém place, jako je Baba, je prostě úplně úžasný. Takže dováháte, jdete na Pezínskou Babu, neváhejte, jděte, protože můžete se tam registrovat od vlastně kategorie Street po kategorii Pro, takže si tam najdete každý své. Je třeba se registrovat hodně dopředu, protože to tam bývá dost často rychle vyprodaný, ale jako fakt to stojí za to. Takže chci říct, že se začaly kupovat semisliky dozadu, protože prostě už na starých nechceš jezdit. Jak to jednou ochutnáš, říkal to každý, jak to jednou ochutnáš, potřebuješ to. Tam jsem to potřeboval a jako jiná cesta nebyla a musím říct, že měli pravdu. Už nechceš na ničím jiným jezdit než na slikách. Samozřejmě ty tréninky a takový ty klouzačky tady, co máme v Polsku, tak ti stačí obyčejný gumy na dojetí. Ať si zablbneš, auto vyzkoušíš. Takže jak můžete vidět, já jsem v pracovním, jdu se věnovat tady tomu. Nevím, z toho vám asi nic nenatočím, protože nevím. Správně udělat konzolí na držák nárazníků nebo tady spravit tady tu nádheru, natírání nějakých zrezlých věcí, oklepávání, to asi nikoho zajímat nebude. Ale jakmile se bude dělat nějaký progres tady na tom, tak se vám velice rád přihlásím. Ale nevím, kdy to bude. Snad brzy.
To asi dost umluvené video, ale chtěl jsem vás trošku seznámit. Každopádně jsme 4 na garáži. Fesiho, Montyho a Michal Hradil, kdy vlastně on auto prodal. Tvrdí, že bude stavět další. Nevím, zatím jeho místo využíváme vlastně jako skladiště. Teď je tady jako totální bordel, protože fakt se tady snažím nákladák dát dokupy a vlastně kluci tady moc přes zimu nechodí. Takže já toho využívám, že vlastně si tady dělám stroje. Tady se to ožije tak trošku na jaře, když už se začne být nějaký první tepla a takový, takže se tady začneme pomalu scházet, ale momentálně je tady prostě bordel, ale je to pracovní bordel, schematický, vím, kde co mám. Samozřejmě bude se uklízet, to taky poznáte z nějakého videa, potom se pochlubíme, že tady umíme mít i čisto. Takže jsem vás chtěl tak nějak seznámit s naší garáží. Já doufám, že pár lidí to auto už zná, že ví, o co jde. Já jsem teda nikdy vlogy a nebo videa na YouTube netočil. Zkusím to, uvidím to, jestli mi to půjde nebo nepůjde. Jestli vůbec se to nějak chytne. Ale kdo ví, já se budu snažit to dělat tak nějak jako, že snad vás to bude bavit, no. Takže za nějaký feedback jako samozřejmě budu rád. Musím asi i počítat s nějakým negativním feedbackem, což už možná jsem si aj na nějaký zvykl, ale nebudou to YouTubeové věci. Takže pojďme dál.